Dobré ráno, zlatíčka. Takže dneska jedeme do Itálie na dovolenou. Přespali jsme, my jsme neměli ani budík. +7. Normálně nás tady všichni budí a Gáva se mě ptá, kolik je? A já ani jsem se nekoukala nikam. A říkám, 7:33. A pak nic se nikam nekoukala. A jsem si to uvědomila, že jsem se nikam nekoukala, tak jsem se koukala, bylo 6:32. A měli jsme vyjíždět v 6:30, takže to trošku nevycházelo, takže teď tady točíme video a oni nevíme, co dělat. Mám hrozný hlad, ale hrozný. A jdeme se nasnídat. Jo, tady. Jsi speechless. Budeš si dělat to, asi mi nemíš. Tati, ty jsi nám nic neřekl, nějakou zajímavou připomínku. Čemu? Snídaňka. Jak se cítíš? Proč si myslíš, že kvůli tebe vyjíždíme až 7 hodin, nebo ne? Je to pravda, co říká mamka? Já přijde ta mamka. Oh. Snídáme. Se mi nemíš. Wow, hodně kreativní snídaně. Story time. Teď je včera. My se lehce pohádali. Mamko, by the way. A vlastně jsem si vybádala všechno svoje oblečení a chtěla jsem tady zůstat. Ne, ty jsi úplně fakt řekla, že tady zůstaneš, tak to nebylo. No, já jsem vážně řekla, že tady zůstanu, takže tak. Jejda. Jsme ready? Studovaní inženýři. Sinus, cosinus, deskriptiva. Balí věci do auta. Nebudu. Gába dělá poprvé nějakou manuální práci. Ne, kámo, já budu míchat maltu. Budu řídit. Tady to nejde zastavit. Tak už jsme vyjeli. Jsme na benzínce a Gába jde řídit. Tady to nefakčí, vole. Zbývá Ty nám vole. ještě 8 hodin. Měli jsme hrozně pozdě, podle mě. A já jdu řídit. Myje se auto. Že to ty koupili jsme si croissant čokoládový. Na benzínce. Je to estetik. Na každý benzínce se budeme kupovat croissant. A my myslíme, kde je nejlepší. Tak ho pak ohodnotíme na konci. Hodnocení? Bude jak je teplej. Kolik 6, ale. Tak, max 6,5. No, to jsem taky chtěla říct, Max. Jsme zvědaví dál. Podle mě, čím víc budeme, tím víc budou lepší. Jsem takhle? 3 debítky za sebou. Je. My neposloucháme Bena, protože on nechce Ona mít si ve říká, že chce Spotify. někam dál. A pak to hrajou v rádiu. Tak A jdeme si dát. Jaký máte nejradši? Jakou máte nejradši barvu? Moc. Doprčit. Ne, fialový mám ráda. Brownie a slaný karamel. A nejlepší jsou ale tmavě modrý a pak ty brownie jsou A slaný karamel je taky taky. A brownie jsou taky dobrý, ale nejlepší jsou tmavě modrý. jo. Mají tady 8 linek metra. To je hustý. To by si vystihla Vidět taky. ale na Mnichovu. Mnichov. Historii. Jo, no víte, my jsme tady mohli Olympiáda. bydlet. Ale Míra s Ráďou. Dějepisnýho, jako Míra s Ráďou encyklopedie. Nešli to místo na pohovor. Jsme na cestě. Je tady v Mnichově 11 stupňů. Takový jaro vibe. A mám chuť na mekáč. Another one. Jsme v Rakousku. Nevím, proč A- to dáváme, kámo. Taky ne, protože se chcem dostat až do Itálie. Jako je suchý. Nechutná mi, nebudu ho jít. Kecá. Dám kabelky, Jo. nekecám. Tady má někdo úplně megavak. Já si naližu, no.
A taky, je takový tvrdý. Říkala jsem ho lepší než u nás. Ten Ještě, croissant jsme uklidili a dáváme si M&M's. že nám zbyly M&M's. Teoreticky bychom mohli jet tady dozadu. Asi takové jako Kingsbrook. My god! My jsme natočili vlog. Jo, točím. Jsme Jeli na na Pražsku. V Rakousku. Let's check, co tady mají, jdeme se podívat na nabídku. Co jsi objednala? Jsem si objednala nějaký fresh wrap nebo co si s takýma curls, s hranolkama a to jsou nejlepší věc na světě. Já mám plant-based. Jsem se podívej přesunul. Burger. Mňam. No stejně tam to vypadalo, podívej. Jo, pojď. Protože Living ono to your bude tady field tudy Alps. lepší než přes to město, tam je to nějaký zašprcí. Já ty fí- já ty Alpy fílu už tak 2 dny předtím. I love it. Jo, to taky. Kámo, tady se dá jezdit na sněžných skútrech. Tak jsme tady. A táta je u auta? Ne, na pokoji. Už jsme tady, first stop je tady v Kupu. brát košík. Jdeme si koupit nějaký jídlo. A tady jsme u našeho Herman Empire vodky a tyhle džiny miluju. Nejradši mám tenhle. Kam takový slavik tady. Tak na zdraví. Slávy. Počkej. Sudety energy. Jiný. Jdeme koukat na Kirsten. Dneska jdeme lyžovat a máme tady zase croissant. A teď Z pekárny, z pekárny myslím. konečně máme italský. Do té čokolády si dá. čokoláda. No, musíte si to umět zařídit. Tu lyžovačku. Jdeme na to, jdeme na slopes. Dneska jdeme jenom se ségrou. Tatínek nás přijel odvést a nese nám lyže až k kabince. Kdo by nechtěl takovýho tatínka? Takže super. Takže jsme na slopes. Zajďte se na můj trip. Trip too hard. No, můžeš. Takže jdeme hore, vůbec nevíme, kdy budeme vystupovat, protože jsme tady nikdy nebyli ale jsme skoro první na slopes, protože jsme přišli teprve 10 minut po otevíračce, takže A nevíme, jaká je dobrá nic. Jsme v Livinu, by the way, a sněží. tady můžeme jezdit freeride, který chce jezdit teda jenom já. Čumne na kávi super lyže. Kámo, co máš proti mým liším pavučina? Nebyla tak dlouho lyžovat, že si jí tam dělala pavučina. Poprvé jezdit dolů a bylo to dobrý, mě to teda víc bavilo nahoře, Gabo prý to druhá část, protože náš to byl takový, jako že si jel a prostě takový že si neviděl moc na tu cestu a byl tam takový hupy, takže to byla taková větší sranda a tak dole to bylo takový normální. No, můžete. Moje pocity. Bolí mě doma jezdíte, já jsem totiž měla udělaný výrok kotníků a jako 3 měsíce jsem si to mnoho nic nemohla dělat. A mám pocit, že mě teďka ta noha bolí. Jo. Takhle vypadala moje noha po seznamováku, dámy a pánové. Co tam má nějaký zníč, jo. Doslova na dalších x let. Až do zrče. You can catch me in Vegas, catch me in Tokyo, catch me on a dick tryna ride like a rodeo. Na zdraví. Aktuálně jsme se byli zeptáni tamhle pánama na lavičce, jestli máme máme posádku. My jsme tady sami. Jsme tady Já sami. se bojím, že nás budou sledovat. Jo, a my teda zdrháme, Jo. protože chceme s někým jezdit a bojíme se. My jsme tady točili TikTok zrovna. Já jsem myslela, jako, že kde máme crew, tak to jsme my dvě. Jedeme na Sedečkový Lanovce. Dřív jsme jeli s Čechama. Ale jako ale by, jsme co jsme anglicky. chtěli říct, že ten croissant zhodnotit. 8. Jo, croissant ze snídaně, oni tam pak začnou mluvit o nějakých heslách.
Já nevím. Nejlepší croissanty jsou na benzínce, když jezdíme do Itálie. Taková ta jedna přesně, vždycky, když jenom do Toskánska. Když jdeš jako přes Innsbruck. Jako by, sorry, a nesvíte mi, že nějaký croissanty v Praze ale za 120 korun jsou lepší, nejsou. Vím to, protože jím v té Praze. Takže mu dávám tak 8,5. Byl dobrý, vážně. Tohle je asi naše oblíbená sjezdovka. Jo, když jsme jeli zatím jenom jednou. Ale jel jsem tady vážně dobře. Takže budeme ještě jet jednou. Yes. A teď už to je fakt poslední a jdeme do nějaký baby, restaurace, baru, co si nevím. Myslím, to bude dobrý. Snad jo. Měli na fotce Takže byli jsme vevnitř a z toho jsme dostali mega ik. Tam reálně Boris tam zpívá na kytaru. A hraje tam nějaký obrovský beat s červenýma očima. Jo. Takže A- si objedná tam. Jo, ven, protože jsme to hrozně styděli, já to měla hrozný ik. My jsme šli s rodičem, jak tam jdeme. Oni jsou takový bizár totiž. První aperol máme v plastovém kelíšku, mohli jsme se ho dát na baru, ale já jsem moc stydlivá, měla jsem z toho hrozný ik, tak jsme šli ven. Tam je to jako vypadá tam crazy, ale našim rodičům se tam bude líbit. Takže tam půjdeme ukaž s ho. rodičema. Tady je náš aperol. Sice v plastovém kelíšku, ale je vážně dobrý. Už jsem dlouho neměla tak dobrý. V Česku vždycky dělají hnusný. To je fakt dobré, já jsem byla v Rakousku na lyžáku a tam nebyl vůbec No dobrý. nevím, 9, vážně mi chutná. Sice v plastovém kelíšku je dobrý. Tak, jdeme na běžky. Lovely. Těšíme se. Jo, bude to sranda, je to tady super, ty běžkařský tratě, takže se mega těšíme. Jsme se vrátili a Gabo se těší, nebo ne? A mají čepici. Jinak žádnou svojí nemá. Mám čelenku. No super. Mě taky. Tak teďka jsme na brusličkách. Takže nacházíme se tady v... Livinu. Počkej, jak se tam... V údolí. Ještě jednou. V pasu. Do vlogu. Takhle pěkný panorama tady. Ještě se jako... To, co Naplánuje skok. jako takhle. OK. Jako vždy na běžka. Tak jedeme do Livíně na večeři. Radko, ty mi nemůžeš dávat takový ty. Gaba se objednala pizzu s truffles neboli s lanýžem. A moc jí tam teda není. Já mám echo s cuketou, rajčátkama, mozzarelkou a tatínek si objednal sušený maso s něčíma houbama a salátem. Barbucha si objednala, co to je barbucho? Parma, ricotta a houby. A mamka Lokální sír. Always will be Tak co, jak bych to tady zhodnotila z 10? No, nemají tady moc na výběr z alkoholu. Pizza mi taky moc nechutnala, truffle one. Nevím, dala bych takových 6. Myslím, si tady chutnalo a líbilo ostatně. Yeah? Okay. Jsme na dovedoučíku. Nějaký gin baru. Je to tady hezké. Mega hezká. Snídáme. Nejlepší cereálie. Kupujeme se, já nevím, třeba už tak 2 roky v kuse se jezdíme do Itálie a jsou mega. Dneska první jízda. Dneska je s taťkou, jak se těšíš, táto, na lyžovačku? Tak kudy jedem? Těšíš se? Dobrý je to. Než do vlogu, konečně vidíme tady ty hory. Krásný, jako by už docela vysoko bydlíme. My jsme ve 3000 metrech.
Já jsem myslela, že to zabalím. Workout, aby jsme jakoby zjistili tu A táta bude kapacitu naštvaný. No ve frontě, ale je to tady super. Je to tady vážně super. Boom, jdeme na černou. Takhle tady sedíme, tady můžete vidět panorama takhle, v údolí je Livy. A teďka vám ohodnotí Aperol. A je opravdu dobrý. Kolik jsme dali včera? 9. No asi jo, no. Bych brala zase 9. Je trošku jiný, ale je dobrý. Teď jsme byli jak si dát drinčík, co jste mohli vidět a jdeme zase jezdit, jsme ready. Jo, jsme, těšíme se, těšíme. Let's go. Takže vítáme vás, teďka máme pauzu. Na oběd. Možná, těžko říct, jestli budeme jít, čekáme na tátu. My dneska s Gábou lyžujeme až do 5:30 do zavíračky. Přesně. Nevím, jak to zvládnu. Už teďka Zvládne umírám. to tak, že si dá tak 10 Aperol. Tady jdeme ještě na apres. Tak, Gába je trošku napitá, unavená. Já nejsem napitá, jsem unavená. Je unavená. Co je? Tak co? Řekni, co se stalo. Miruna tady všude skáče, volá. A teďka skočila, vole, to dopadla, přehodí to dopředu, udělala, vole, kotou, vypadlo jí to liže a bolí jí, vole, všechno. A mě jako taky bolí všechno, a to ani neskáču. Gabince je špatně, rozmíští se, co si dá za sušen. Já jsem totiž nenažraný křeček, říkám to v každém videu. No prostě není stavěna na tolik aktivity. Ne, mě už dneska v noci prostě nebylo dobře, mě bylo v krku. Jasně. Ach jo. Mám teplotu podle mě teďka. Teď se naštvala, tady mají něco bílýho na polštáři. To je od sudu krému, vole. Já vím. No tak co si mám dát? Nevím. Tady máme takhle fotku z Vánoc 2024. 2022. Ty vole, kámo, co? 2020. Já už mám tady halucinace z té teploty, jak vysoké. Teď rok 2024 Vánoce ještě nebyly. No můžeš dostat halucinace, když máš vysokou teplotu. A co tě učili kde? Na Gimplu. Nebo jsem si to Radši vymyslela. si jim všechny vyberděj ententíky do videa. Nebo je udělám. Ententíky. Ententíky, 2 špalíky, čert vyletěl z elektriky bez klobouku, bos natloukl si nos. Boule byla veliká jako celá Afrika. A nenačneme oboje. Rozhodla se nás nejstarší ségra, protože ty nutely jsou její a Gába mě pro ně poslala, i když to věděla. Takže teďka dostala zjeba a musí si dát tohle. Taste test. Jde v tom je čokoláda. Ok, to zaostřím. Ty vole, dej to před tu kameru, ne? Turná jako takový to. Ten zákusek, jak do toho dáte tu lžičku a na to vyteče tak čokoláda. Taková ta láva. Nezapomínám, jak se to jmenuje. Ta láva, no. Jo, ty se je láva. Nech tady křeč. Tak dneska jsme na lyžích bez Gabči, protože není dobře a tak, takže odpočívá doma. Na zlyžování jsme zpět a jak se cítíš? Točila jsi video? Spala jsem. A koukala na YouTube a na TikTok na nejstřeženější věznice na světě. Takže jedeme s rodinkou bez Gabči na procházku. Jedeme busem do centra, půjdeme pěšky nazpátek. Je to trochu Survivor, protože jdeme teprve tak 2 minuty, ale tak to nějak jsem zvládnem. Takže dneska je další den
A dneska jdeme s taťkou snad na Skelpy, jdeme do půjčovny se podívat, jestli půjdem. Tady je Gába, co řekneš? No, nevím. Co budeš dneska dělat, ty budeš točit. Jdu na kafe. Takže dobré ráno, já jsem teda od včerejška, ty doby to jsem byl lyžovat, předevčírem, tak mi nejde dobře. Já jsem celý včerejšek předtím půl dne ležela. A dneska taky tady ještě nic neděláme, ségra jde na Skelpy, abych taky šel na Skelpy, ale teď jdu s mamkou se ségrou do města na kávu a nevím, co tam budeme dělat. Protože nakupat jdu až směrečkou, takže. Ale žiju. Takže dneska jdeme s teďkou na Skelpy a můžeme jít na to. Já už tak za polovinu určitě. Je to šílený. No co jo. Ale tak, jak jsme se vydali, tak to vyjdem. Cute. Už je to bizar. Jsme skoro nahoře. Vrcholu nějakých 3 hodinách cesty. Bylo to namáhavý. Docela dost. Takové vysoké nadmořské výšce, prostě nacházíme ve 3000 metrech. Podívejte se, tamhle je musíme vrchol. Tady jezdí kamionová lava. Jsme byli v nějakém obchodě, kde prostě prodávají Carhartt a tak. A Mirečko, řekneš jim něco? Zkoušeli jsme si tam 2 mikiny. A zničili jsme od make-upu. Tak jsme si vzali koupili jsme si čistou a jdeme pryč. Jdeme dál. A vypadáme trochu suspicious, takže radši zdrháme. Přesně. Gába ve svém přirozeném prostředí, když vidí kosmetiku. Let's go! Koupila fixační sprej, aby nám to fixilo život. Už se o to snažíme nějaký ten rok a furt to nefunguje. Tady je Bukit. A my nakupujeme shopping day. A ještě jdeme do kina. Voňavky. Takže teďka jdeme čekat frontu. Do nějaký místní něco. Vypadá to jak nějaká trafika. Koupili jsme si ten virální lesk, ale jako v červený barvě asi tě. Protože jsem zjistila, že červená k blondýnám jakoby that's the best thing you can do. A jdeme stát sem. Jak se cítíš? Jste z toho Pavolky, ty. S kterou jsem teďka pohádaná. A dáme pánové, pak vám ukážeme ty nejlepší copánky na světě. Jsme si štrůdl. Jo, já jsem měřil, já jsem vám to akorát neposlal. Já tam radši ještě zajdu jednou, až se vrátím a přeměřím to ještě. Jdeme na běžky, tak já jsem trochu donutila. Vypadá na to. Sice pojedeme tak rychlostí 1 kilometr za 10 hodin, ale... Já si chtěla koupit Survivor americký. Ona mi to zakázala, tak tady teďka koukujeme jaký... Ready. Mám moji bundu. Všechno mě bolí. Takže zdravíme. A tohle je poslední den, co jsme na lyžích. Fakt jo, na lyžích, podle čeho se to pozná. Je pátek. Tady za náma snowpark. Samozřejmě tam skáčeme ty triple backflipy, jak jsme vám říkali. A jako bomba, no. Jediný důvod, proč tady na té světelce jezdíme, že můžu koukat na ty lidi, jak tady skáčou. Už pak jedeme nahoru. Přesně. Jezdíme tamhle na ty. Na to vše. A zatahuje se nám tedy docela. Tak nevíme, v kolik dneska skončíme. 11 hodin a už je to nebavité. Já jsem si dát croissant s čokoládou a měla jenom s krýmem. Jelikož mají tady tak posledních 5 croissantů. Na to tě.
Tak, Fredka si dala ještě nějakou další čokoládu, která měla nutellu, kafe s nutellou a zase šlehačkou a teď si tady dává cheesecake, který byl takovej. Jo, představíte se dáme. Dámy a pánové, asi dostanu cukrovku. Jo, Aperol, dala bych mu tak 5 z 10, tenhle fakt není dobrý. Cute. No to není špatný ten cheesecake. Gábě vždycky všechno chutná sladký, ale i ty nejnosnější bonbony si je dá pak do šuplíku a za týden jsou pryč. Já to mám na kalhote. Vstáváme. Jdeme na běžky. Jsi ready? Tady vidíme stopu pokoje. Teďka jdeme na běžky a ona kouká jak smutný křeček. Takhle vypadají lidi, kteří jsou opravdu na dně. A my jim dáme donate. Jsme se rozhodli jít a jdeme zase domů, protože nám je zima a smekají běžky. A přitom jsme byli přemrzli k té trati. Je fakt zima. Možná půjdu běhat. Jo, no jasně. Jsme doma. Čus.